Naším dalším hostem je Zuzana Daušová a kobylka Katrin. Bych ti, Lenko, vrátil tady to. Dobrý večer, paní Zuzana Daušová a kobylka Katrin. Ale Katrin je zvláštní v tom, že slouží jako vodící koník. Ano. To znamená, jako jsou vodící psy. Tak, jo? Ano. Asistenční, jako nebo jak se jim asistenční říká. Asistenční psy. Tak tohle a je asistenční koník. My jsme vám tady přinesli takový malý dárek. To jste hodný. Protože asistenční psy ani koně nejsou hrazený státem. Tak jsou různý projekty a sbírají se peníze vlastně pro žadatele. No to je zajímavé, že se sbírají peníze a dostal dárek. A tohle je, no jasně, ale můžete ho doporučit celý rodině a může se ho pak koupit celá rodina. Je to limitovaná edice vlastně obalu na tablety nebo na chytrý telefony. Já koukám. A má patrony a jedním z patronů je, než ten mikrofon. Jedním z těch patronů je Bára Nesvadbová, která je naším čestným členem. Takhle, vy myslíte lidi jako patrony. Já potom rád to by se myslel střelbu. Já jsem to chtěla přijít z krabice, ale my jsme nenašli tu kouc správnou. Tak děkuju moc, to je krásný. No a teďko mě vysvětlete, Katrin má vlastně dělat to, co teda dělají ty psi, to znamená, ona pomáhá slepci ho doprovázet při cestě třeba městě. Ano. A vy na to cvičíte? Ona vlastně umí všechny, my máme už rok. Ona po 4,5 měsících byla schopná vést zrakově postiženého člověka samostatně a vlastně umí stejný úkony, jako umí vodící pes. To znamená, že umí vést bezpečně, označovat překážky, vyhejbat překážky až do výšky hlavy člověka, což u ní ona pochopila daleko snáz než pes, pro psa je to nejtěžší cvik. Ona to pochopila snáz než pes. No, je to výsada Katrin nebo vůbec jako těch koní? Je to výsada koní, protože oni mají téměř 350 stupňů úhel pohledu. Oni nevidí jenom v tomhle tom zorném úhlu a tady všude. Jo, to je pravda, on má výhodu, že má zpětný zrcátka, Čili on nepotřebuje ani blinkry, on furt vidí všechno, ale dobře, ale já bych nikdy nevěřil, že nějaký zvíře může být učenlivější než pes. A druhá věc je, jak probíhá ten výcvik. Tak u psa jsem o tom něco čet, ale u toho minikoníka nebo... Tak kůň, jak se správně říká? Minikůň. Minikůň. Ano, ona je minikůň a pak je ještě plemeno americký minikůň. A jak se liší od poníka minikůň? Od poníka, no, liší se tím, že je menší a liší se hlavně povahou. Jo. Ona je zmenšeně na koně, minikoníky je zmenšeně na koně. Jo, to jsem si všiml. Když to poník zdánlivě taky tak vypadá, ale má úplně jinou povahu. Není no poník totiž, já zažil pár poníků a bylo to dost ostrý. A steklý hajzlové, že jo? No čtyři jsme ho drželi přikování, čtyři jsme ho drželi, jak jsem si říkal, to opustit se slepým, to nevím, jako. No já se vrátil jenom poník dom. A ještě ožralej možná. On by možná okousal, ale okopal ještě dřív, než by vůbec k něčemu došlo. Došlo, mu nabít ten postroj. No ale jak se to cvičí? Proto se pony nepoužívají vlastně. A jak, jo, ona má i mazlivý takový. No, ona je mazlíček, no. Ona je mazlíček. Uh-huh. Ale když se vleze do postýlky, to není příjemný asi. Ne, do postýlky se nevleze. Ona když vleze, koukám, že má takový kamašky, to je dobrý. A botičky má proto, aby to neklouzalo, ne proto, aby mohla do postýlky. Botičky. No ale zase dobrý, že nebuší někdy kopítkama, že je tichá, že jo? Že když má, nebo. Tak zase ona, když buší kopítkama, když jde po nějakém kluzkém povrchu nebo povrchu, který má ozvěnu, tak velice dobře na sebe upozorňuje. Jo, jo, jo. Že? Ale nebezpečí hrozí v momentě, kdy třeba nastupuje do tramvaje nebo do metra. Kde... Čekejte, to mě vůbec nenapadlo. Já měl furt pocit, že to je na procházku po louce, že jo? Čili ona má pomoct tomu slepci i do metra? Ne, na louce se pase. Já vím, no dobře, nevlodí. Ale ona mě by měla třeba pomoct i v cestě. Městskou hromadnou dopravu? No jasně, jestliže má nahradit plnohodnotně psa vodícího. Ne, to tak, chápu, no, ale co to v okolí? To musí být ohromný teda... To v okolí, no to v okolí do psa kouká, když jedeme po eskalátorech dolů, tak ty lidi, kteří jedou v protisměru, tak koukají, různě padají a otáčejí se. Říká si, už nebudu pít. Nebo... Už ne. No a za mnou se vozívá takový, jak se ty lidi jak to jako minou, teď jim to docvakne, otočej se, tak se za mnou často vozívá, ty vole, kůň. Ten kůň se hodně hodí pro člověka, který má zrakový a zároveň tělesný postižení, protože on se o něj může opřít,
on mu může udělat oporu, kterou pes nikdy neudělá, že pes, ano, ta páteř psa to nevydrží nějakou stálou oporu. A samozřejmě takovýhle člověk, který má tělesný postižení, tak se mu pro nic nevohne. Že? Tak a kdy musíte říct, co teda ještě předvádíte, aby jsme se v tom vyznali trošku. Podávání nejrůznějších věcí. Takže začneme asi sundáním rukavice. Počkej, Katrinko, tu tašku ne. Jasně, dobrý, v pohodě. Ona je taková hodně workoholická. Což je hodně? Workoholická. Workoholická, jo. Katie. Tak. Jo, super. Tak to dělá krásně. Bravo, podej. Tak, děkuju. Přijdej to odkliknout. A vy dáváte co za dobrotu? Piškoty. Takový ty pro psy, neslazený. No to je neuvěřitelné. Super. Bravo. Takhle, kdybych jí měl doma, taky musím dát vždycky ty piškoty. No jasně. Tak každý tvor musí být motivovaný. Jo. Vy taky to máte tady placený, že? Taky tady jste zároveň, no? Je to možné. Když ty zvířata, ty zvířata... Mohla byste mi kliknout jenom tak cvičně? To dělají. Až po pořadu. No, po pořadu. Já vám odkliknu. Jo, až splním úkol a pak si dám tu mrkev v sobě. Tak. Vy byste asi vycvičila kde co? S chlapama je to nejtěžší. No, to je neuvěřitelné. Super. To jsou ty brejle slavné. Ona to bere skoro za obroučku obrovku. Kdyby je nepustila. No podstatně je, že jsou celý, že ty brejle. Ano, to je pravda, to je podstatné. No. Katie. Katrinko, ne, tu tašku ne. Katrin. A co, tohle bude co? Bude s poštou, jo? Tady. I papír dokáže zvednout. Papír je těžký, že jo? Není. Super. Dejno. Dej tak. Výborně. Katrin? Ne, ty rukavice tady nech, prosím tě. Katie? Katrin? Tady jsem, tady. Katrinko, sundej. Super. Podej mi, podej mi. Podej mi to hezky. Hezky mi to podej, Katrinko. Tak, super. No, toho začíná mít dost trošku. Dobře, super. Jsi šikovná holčička. Výborně. Katie, sem. Katrinko, udělej poklonu. Poklona. Ježka, vybrá. Tak, super. Ještě poklona. Pojď, Katie. A ta poklona, to je jenom taková zábavička navíc, to nebude potřebovat, ne? To nebude potřebovat samozřejmě, ale čím víc cviků to zvíře se naučí, tak tím vlastně si rozšiřuje obzory a vlastně se mu rozšiřuje i inteligence. No dobře, a tak tohle to zhruba všechno se naučila za 4 měsíce nebo plus minus? Tohle ne, tohle se zhruba naučila za ten rok. Za ten rok. Uh-huh. Ona má výhodu, že vidí daleko líp, teda v noci ve tmě vidí líp, jo, než pes. Uh-huh. A má nějakou nevýhodu teda proti psovi? No, určitě má nevýhodu v tom, že není tak skladná jako pes, protože psovi dáte lehně, on se tedy zamístuje a jo, toho koně to nezamístujete, nevejde se třeba v hospodě pod stůl. Když ten člověk bude do divadla nebo do kina, tak vždycky bude muset být na straně. No to určitě. Mezi představa, že si sedne tady doprostřed. Tam nejde o ty lidi, o toho interpreta. Jak tam přišel a tam seděl kůň, tak první, co mě napadne, kde si koupila lístek jako. Tak mě by ani tak nevadili ani ty lidi, ani ten interpret. Mě by spíš vadilo to, že pro toho koně by to tam bylo nepohodlně. On tam měl třeba hodinu, 2 hodiny vydržet. No to někdy pro lidi, no a nedá se nic dělat. No a tak ty lidi si to dokážou vysvětlit, že to zvíře ne. Jo, tak já bych vás poprosil, protože budu končit taky o piškot. Prosím? Že bych vás poprosil o piškot, protože já už budu taky končit. Piškot? Piškot a odkliknete mi to? No, nesporně. Já vám právě děkuji. Zuzana Dalšová! A to byl ta Katrin. Já vám, přátelé, děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadlárka, nebo u televizních obrazovek, anebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.